Proč? No tak jednak ten pořad, abych vám řekl pravdu, myslím, že málo pořadů těchto jsem neviděl. V mém věku jako penzista co večer. Nejenže máte čas volno, ale rád se bavím. Ten pořad je nesmírně vtipný, poučný. Je tam spoustu a spoustu lidí, které člověk v životě neviděl. A profesí, od kuchaře, po vědce, všechno. No prostě ten pořad v naší rodině je takzvaně ne jednička, ale prostě strašně žádaný. Tak. No tak byl jsem vyspovídán, vypověděl jsem všechno možné, protože letos je to 50 let, co se natočil v 64. Limonáník, tak doufám, že tam zabrousí. No pak, jestli určitě ví, teď Roland Garros běží, slavný turnaj tenisový, já jsem takový ten blázen, ten od 15 let, neznám jiný sport než tenis, dokonce teda soutěž Trička Jedličky, kdy herci a zpěváci a nevím, muzikanti hrajou, takže tam už jsem po desáté, vyhrál jsem dokonce jedno první místo, jedno druhé, jedno třetí, takže takhle. Takovou zvláštní. Slavný slovenský herec, já si říkám, když se tu sednu, jestli jsem nejstarší účastník tohoto pořadu, nebo pan Chudík, kterého jsem ten pořad taky viděl a moc se mi líbil, tak jsem se chtěl zeptat, ale ten jsem se dozvěděl, že vlastně letos slavil 90. a já až příští rok. Takže tato otázka by byla blbá nebo zbytečná. No, já nevím, co bych jiného se zeptal. No, jestli taky fandí tenisu. Těším se strašně opravdu na ten pořad, ale tím, že jsem celý týden vlastně proležel, tak jsem měl hrůzu, jestli, jak to dneska, jestli budu tady huhňat, nebo znáte tom pacient, najednou jste bez hlasu, ta rýma a všechno se vám tam v té hlavě zastaví. Takže pochopitelně jsem se těšil a to mě trošinku rozhodilo takzvaně, ale já myslím, že to dobře dopadne. Že Honza, já mu tak budu říkat, snad se neurazí, snad bude na mě trpělivý a milý, a že nebude na mě, znáte to.